Slávisté vyhlíží poslední domácí zápas podzimní části. V utkání věnovanému oslavě 130 let klubu přivítají v neděli od 18.00 Baník Ostrava. Musíme podat co nejlepší výkon náš dotknout se toho za individuálního týmového výkonu, protože nás vlastně čeká vlastně zápas se soupeřem, který ty zápasy jsou vždycky emoční, ať už doma nebo venku. Tým, který je fyzicky velice dobře vybavený, který má vysoký hráče, který je silný ve standardních situacích. To znamená, musíme hrát pozorně ve obraně, nedopustit moc standardek, být pevný v soubojích a hlavně efektivní vlastně v ofenzivě. A podat takový vlastně kompaktní výkon bez slabin. Já osobně se těším tady vedenu na každý zápas. A potom včerejšku se určitě budeme chtít hezky rozloučit s fanoušky vítězstvím, ale Baník je vždycky nepříjemný, tak to nebude úplně jednoduchá cesta. Baníku náleží v tabulce 9. příčka. Pod novým trenérem Pavlem Hapalem získal v lize 6 bodů z 9 možných a postoupil do 8. finále MOL Cupu. Výsledkově se samozřejmě udělali body, zvedli se, myslím si, že hlavně i pomohl vlastně návrat Almášiho vlastně do útoku, kdy nejenom, že dává góly, ale zvýšil takovou tu údernou sílu toho týmu, protože i předtím ty zápasy měly velkou herní převahu, ale nedokázali dávat to vlastně tolik gólů, ty jsou víc efektivní, i dostávají vlastně méně gólů, takže souvisí to i s návratem některých těch hráčů vlastně do sestavy a myslím si, že teďka jsou i takový koncentrovanější v obraně, není proti ním tolik obranných situací. Změna trenera jim určitě prospěla, vyhráli 2 zápasy ze 3, myslím, ale Baník je vždycky nepříjemný, takže bude to těžký. Já jsem proti Baníku ještě nehrál, myslím, že ani s Karvinou jsem tam nenastoupil, takže osobně nevím, co od toho čekat. Sešívaní touží rozloučit se s Edenem a fanoušky vítězně a odčinit čtvrteční remízu se Sivasporem. V tabulce Evropské konferenční ligy skončili 3. a do jarní fáze se neprobojovali. Musíme si prostě z toho vzít ty věci, které nám pomůžou směrem do budoucna. A to jsou zkušenosti prostě z těch zápasů o tom, že se prostě rozhoduje efektivita. To, že samozřejmě jednoduše se to říká, pak ta praxe je trošku jiná, ale nepouštět toho soupeře do tolika šancí, což nám se nestávalo, ale z těch standardních situací jsme inkasovali hodně gólů, už to byly penalty, rohy nebo prostě přímý kopy, takže ty zápasy se většinou rozhodly prostě jednou šancí, ten soupeř proti nám si vytvořil jednu, dvě šance. Mnohokrát i v těch zápasech měli jednu šanci, dali jeden gól, že my jsme na ten gól spotřebovali nejvíc střel vlastně v celé konferenční lize a vytížili jsme asi 2 nebo 3 góly prostě ze hry jenom, takže zkušenosti, to, že se prostě rozhoduje v tom boxu, tam potřebujeme větší klid a být pevnější v těch standardních situacích, jak jsme se o tom bavili, prostě spousta hráčů hrála Evropu vlastně poprvé, takže to jediné je prostě na to léto, na tu další sezónu, to, že některý ty hráči budou cennější o ty pohárové zkušenosti. Mě to dalo strašně moc, ten první zápas se mi moc nepovedl na Sivasporu, ale myslím si, že naopak právě teďka ten poslední včerejší se mi povedl, takže si myslím, že mi to dalo opravdu moc. V utkání se Sivasporem střídali kvůli zranění už o půli Lukáš Masopust a Ayham Oussou. Nad jejich startem v neděli visí otazník. Tak oba dneska podstoupí vlastně vyšetření na magnetické rezonanci. U Masa vlastně jde o tříslo tady, když vlastně podklus při té obrané situaci vlastně, ze které byla ta penalta, tak je to taková bolestivost v té tříselné oblasti, takže to uvidíme až po rezonanci. Ayham má otekli kotník vlastně po té situaci ke konci toho prvního poločasu, takže oba teď momentálně jsou ve stavu zraněných, oba jedou na magnetickou rezonanci. Spíš to vypadá, že je vlastně start toho jednoho hráče vyloučený v neděli u druhého, je to zatím tak 50-50. Zápas proti Baníku začíná v neděli v 18.00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen o koupi vstupenek naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte nás podpořit a užít si speciální zápasový program k oslavě 130 let Slávie.